Tak schválně. Jaký je rozdíl mezi veselou ukrajinskou armádou a smutnou ruskou armádou? Rozdíl je ten, že ruská armáda je podstatně větší a lepší a technicky vybavenější a tak dále a prostě ukrajinská armáda je jenom prostě pár lidí, kteří to motykama, traktorama bojují teďka proti, proti, totálně silnějšímu, mnohonásobně mnoho většímu a technologicky vybavenějšímu nepříteli. Což jako víme teďka, že není pravda. Ten problém je, že když máte jakoukoliv věc, popravdě, co se týká, jestli máte podnik, jestli máte firmu, jo, takže v mém případě třeba tady Alchemistra, nebo jestli máte armádu, je nutný myslet na to, co je vaším úmyslem. Proč tu blbou armádu máte? Proč máte tu armádu? my bychom mohli prostě mít armádu, že by se mohli vy, jako vybudovat letectvo. My bychom mohli vybudovat letectvo jaderných bombardérů, který jsou schopní prostě bez natankování zasáhnout kdekoliv na světě. To znamená, že by prostě vzlítli tady z brněnského letiště, nejkrásnějšího letiště na světě a prostě letěli by až nad Čínu, kde by je mohli ohrožovat. Jo? Případně prostě, kdyby Čína něco zkoušela na, na Tajvanu, tak my bychom mohli kroužit kolem a odpalovat super rakety prostě z těch super bombardérů. To jsme teoreticky mohli udělat, ale proč? Jo, to je jako věc, že to by prostě sežralo, jeden zlatý bombardér by sežral většinu našeho armádního rozpočtu a nebylo by to k ničemu, nebylo by to v podstatě k ničemu, protože ta situace, že jsme používali prostě něco takového tímhle způsobem, je prostě mizivá. Jo, takže nejspíš to co, to, co naše armáda chce primárně dělat, jsou dvě věci. Jedna věc je samozřejmě obrana republiky. Takže musíme mít prostě vytvořenou armádu na scénáře toho, co by se mohlo stát, kdyby napadli Českou republiku. Jo, takže z toho důvodu třeba, jako když se budeme bavit o brání České republiky, tak je nutný zvážit, jako vyplatí se nám mít jako, já nevím, F-35, vyplatí se nám mít F-35, který prostě než se otočej, než se otočí, jak jsou na hranicích, jo? jakože prostě, že prostě možná tohle není úplně to, co použijeme pořádně na obranu, protože pravděpodobně nepřítel, který by nás útočil, by měl schopnost zajistit kompletní nadvládu nad oblohou. Takže prostě ty naše letadla by ani nevzlítly, pravděpodobně by dokázal prostě zničit naše uh, veškerý runway a tak dále, takže naše letadlo by, pravda F-35, kdy dokážu kolmýho vzletu některý a tak dále, ale v podstatě je zde největší pravděpodobností, kdyby nás někdo útočil, tak by byl schopný ovládnout náš, náš vzdušný prostor předtím, než bychom cokoliv udělali. Z toho důvodu by bylo mnohem logičtější investovat do pozemní protiletecké obrany, protože my bychom mohli zničit letadla, který by jako přiletěly na naše území, které by se snažili získat právě kontrolu nad oblohou, spíš než se snažit získat kontrolu nad oblohou my. Prostě jenom zamezit veškerý kontrol nad oblohou je pro nás mnohem praktičtější tázka. Zároveň prostě držet nějakým způsobem naše, naše hory, naše silnice a tak dále je mnohem praktičtější pro nás. Jo, a ta druhá věc, takže to je asi směr, kterým my bychom spíš měli investovat, například no nějaký helikoptéry, taky se hodí. Prostě to je ten směr, který bychom měli investovat k obraně naší republiky. A zároveň potom máme ta další část vlastně armády, co dělá, tak je pomoc našim koaličním partnerům. To znamená, že my třeba máme naše úžasné chemiky, které jsou vysvědčené ohledně toho, ohledně, ohledně právě zamezení nějak chemické válce, prostě případně likvidace nějakých chemických katastrof a tak dále. A tím letím my můžeme pomoct právě našim koaličním partnerům. Takže to jsou dvě věci, které my děláme. Prostě pak nějaký samozřejmě i síly, kam můžeme nasadit nějaký mírový síly, nějaký tak. To je role naší armády. Takže obrana naší země a potom pomoc našim koaličním partnerům, stání se prostě součástí nějakých koaličních vojsk. To je naše role. No a teďka, tady máme úžasnou, obrovskou armádu Ruské federace. Takže armáda Ruské federace. Armáda Ruské federace má relativně velký rozpočet, můžeme říct, že má docela velký rozpočet, rozhodně proti Ukrajině, ale její, co se všechno snaží tahle armáda dělat? V první řadě tahle armáda chce držet ohromný množství atomovek. Jo, což nebudete tomu věřit, atomovky jsou drahý. Ja, prostě na údržbu jsou atomovky drahý, abyste to mohli zpravovat, aby všechny systémy fungovaly. Ty atomovky jsou odpalovaný plnýma raketama, což ty rakety musíte udržovat. Ta samotná atomovka, ten radioaktivní materiál se samou samozřejmě rozpadá, to znamená, že musíte, musíte neustále obnovat ten radioaktivní materiál. Je to oser, je to oser, je to oser, musíte mít školený techniky na to, aby dokázali tyhle ty věci, protože to musí být uh, raketoví inženýři a ještě to musí být radiační, jakože lidi, kteří jsou jaderní inženýři, prostě se umí s s tím, jako prostě kombinované věci. Potřebujete velice specializovaný personál na to, abyste drželi tyhle věci vůbec funkční. Jo, takže to žere překvapivě velký prachy. Jo, a oni mají jeden z největších arzenálů prostě atomovek na světě. Když si to srovnáme s Čínou, tam má pár atomovek relativně, oproti, oproti Ruské federaci a s perfektně jim to stačí. Nepotřebujete mít prostě hromadu super velkých jako atomovek a tak, ale ne. Ruská federace zřekla, hele, náš rozpočet půjde tyho, do atomů pořádně. Velká část půjde do atomovek. Ok, dobře, co mají dál? Loďstvo, ano, prostě investice do loďstva, super na údržbu a tak dále, mají teda jednu letadlovou loď, která ještě, to, já nevím, na uhlí nebo na benzín, já vím, že je na, samozřejmě, že je na, na klasický, teda, lotní palivon, rozhodně není na, ben, na, na uhlí, ale prostě mají tady, se snaží se investovat do toho, aby byli schopní právě projektovat, aby byli schopní rozšířit tu svoji moc všude různě, takže se snaží držet loďstvo, ačkoliv nemají ani pořádně, pořádně ty přístavy, které nezamrzají přes zimu. Jo, takže jako to, to jejich loďstvo je samo o sebe problematické, že je to drahá věc, super drahá, a v podstatě se nedá na moc věcí používat. Jo, jako efektivně to loďstvo nemají na co použít. Ale zase, to žere strašný prachy, žere to strašný výcvik, žere to všechny věci a prostě, prostě mají to, aby to měli. Co se potom snaží? Pak se snaží samozřejmě dělat ty jejich super, super různý a další, další krásný jako zbraně, vyvíjet, že jo, nový, nový, zbraně, vyvíjet, což stojí samozřejmě prachy, vyvíjení zbraní, to teoreticky může potom generovat prachy, protože to můžou prodávat dál a tak dále, ale zase stojí to prachy, technologicky vyvíjet, vyvíjet hromad, hromadu věcí. Co dál se snaží? Chtějí být taková ta moc, která je schopná prostě zasahovat na různých místech po světě a dělat různé akce a tak dále, takže mají prostě vojska v Syrii, prostě můžou, můžou pomáhat různým jako partnerům a tak dále, prostě dělat všechny tyhle věci, takže prostě Musí mít samozřejmě velké množství letadel, kterým tohle to udržejí, kterým těmhle to budou přesunovat a tak dále. No, takže to jsou, to jsou další věci, do kterých musí investovat. A potom mají samozřejmě velkou jako armádu, kterou musí držet, prostě aby náhodou nějaký regiony se nezbouřily a tak dále. Takže mají prostě posádky v různých částech, musí bránit ohromnou hranici, no, že mají hranice jako Hovado, tak to znamená, že musí mít hromadu základen prostě různě takhle rozmístěných, to všechno stojí prachy. Jo, takže všechny tyhle ty věci, takže máte ohromnej sice armádní rozpočet, ale většina toho ohromného rozpočtu jde do věcí, které vám nepomáhají v této válce konkrétně. Jo, jakože ta, ta válka z velké části, jako co momentálně mají, Není, není, velká část toho rozpočtu. Takže když srovnáváte prostě, jo, teď ruská, armáda Ruské federace má ohromný rozpočet a ohromný množství techniky a ohromný množství lidí a tak dále. Jo, ale na tohle to ohromný území. Jo? Jakože a hlavně a hromada těch věcí není absolutně použitelná v tomhle boji. Jo? jakože oni nemůžou teďka použít ty atomovky, které prostě sežerou většinu jejich rozpočtu. tak k ničemu. Jako. Takže mají super rozpočet, ale k ničemu tady v tomhle případě. Že? No ale jdeme dál. Jo? Co má Ukrajina oproti tomu? Jo? Ukrajina jako mají jako, jako, armáda, tak mají jeden jediný úkol a to je ubránit se ruský agresy to je v podstatě vyloženě od té chvíle, co byla pořádně jako založená, co byla pořádně vytvořena, tak měli jeden jediný úkol. Oni neměli úkol jako pomáhat koaličním vojskům, mít velký loďstvo, kterým budou schopní prostě po světě dělat, jako dělat největší frajery, nemuseli prostě řešit, jestli mají strategický bombardéry, kterými jsou schopní obtěžovat prostě Čínu nebo tak. Ne, oni měli jediný úkol a to je bránit si svoji hranici. Bránit si svoji hranici, bránit si svoje území. Takže jako když to vezmete, tak ačkoliv mají mnohem menší rozpočet, ačkoliv mají mnohem menší rozpočet, ten rozpočet je věnovaný do té jediné věci a to je tahle válka. To je tahle válka, to všechna, veškeré strategické přípravy, veškeré všechny jako myšlenky na to, co se bude dít, byly všechny dávané k tomu, že prostě potenciálně můžou přijít, jako může přijít Ruská federace a napadnout je. Jo, takže tady, tady je ten docela velký rozdíl s, to, s tím, vlastně, kde ty prachy jsou a kde jsou ty různé zdroje, že jo. Takže, jako když přemýšlíme o, o ruské armádě, tak jo, oni mají všechny ty ostatní možnosti, ty ostatní možnosti, co dělat s tou armádou, a mají mnohem víc jako, karet v ruce. Ale většina těch karet je totálně nehratelná v rámci prostě tohohle konfliktu. Jo, jako, jo, mají maj skvělý taktický atomový bomby. K ničemu. Mají strategické atomové bomby. K ničemu. Mají skvělé ponorky, které jsou schopné sundat jako si, jo, loď na velkou vzdálenost a tak dále. Absolutně k ničemu. Mají zapla jako Vytvořili ty super hypersonické zbraně, které jsou schopné prostě proletět super pokročilou protiraketovou obranou. No, jako jo, ale ta jedna, jedna tato ta hypersonická střela stála v prachy a to samý dokáže udělat jakákoli nehypersonická střela. Jo, takže jako k čemu jako v tu chvíli. Ne, nebo jako hodí se to asi na něco jiného, ale ne na ten konflikt. Jo? Takže v podstatě, uh, v podstatě to, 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 co jde, je, že ono do nějaké míry tohle je mnohem víc vyrovnaný. A pak samozřejmě nesmíme zapomínat na to, že hromada rozpočtu, která by normálně byla Izmir, jo, to je on, Izmir, ne, čekat, sakra, to je, jak se jmenují ty, ty hypersonické střely, jako vypadá to jako kostka nějaká divná. No, hele, ta další důležitá věc tady je ta, že Západ z velké části jako dodával další zbraně. Jo, takže Zirkon, děkuji, Zirkon to je, Zirkon a další zbraně. Takže co tady máte, co tady máte dál, no tak jako každý, můžeme se nazvat každý, penízek, prostě, který byl investovaný do armády, byl zároveň prostě ty samé prachy byly daný prostě cizí zemí, nebo jako Evropskou unii a tak dále. Co dál musí, jako prostě Ruská federace musí mít samozřejmě špionážní satelity, musí mít prostě různé teda jako informace, musí samozřejmě mít svoji, svoji spravodajskou službu. Jo, oni musí mít jako super, super dobrou spravodajskou službu, která bude na různých místech dělat různé věci a tak dále. Jo, ale zase oni tohle to nepotřebují, už jenom kvůli tomu, že co se týče špionážních satelitů a tak, tak na to momentálně dodává všechny informace. Jo, na to používá veškerý ty špionážní satelity, by najvní si nemyslet, jakože veškerý pohyb, veškerý jako analytika Pentagonu pravděpodobně je posílána při, přímo do Kyjeva. Jo, jako to znamená, že prostě hromada lidí teďka v Pentagonu, kteří jsou placený prostě uh, americkou, americkou vládou, dělá analýzy a dělá různé možné strategie a tak dále, a posílá to do Kyjeva a říká, hele, když zautočíte, tak to udělá tohle, když uděláte tohle, tak to udělá tohle, když uděláte tohle, tak to udělá tohle, tady mají tyhle ty tanky, ty se pohybují sem a tam, tady tohle to dělá tohle, tady mají informace, tolik paliva pravděpodobně jim přichází, jo. a tak dále. A to jsou zase věci, které Ukrajina nemusí platit. Jo, jako další věci, které nemusí platit. Jo, takže jako Ona je tady docela dost věcí, jakože když to jako začne slet, skutečně srovnávat, tady tyhle ty armády mezi sebou, jo, tak oni na tom nejsou vůbec špatně, že jo? Jakože prostě, když, když prostě mnoho těch věcí, do kterých uh, investovala Ruská federace, prostě absolutně k ničemu v tomhle konfliktu. Ja, prostě absolutně k ničemu, takže to se jako znamená, že prostě jako na tom, na tom velkém množství ztrácejí. Pak samozřejmě jako nebudeme mluvit o tom, že uh, kolik kolik přečetl, že, že oni mají jenom nějakých jako pár, relativně pár tisíc vojenských vozidel logistických, jo. Přičemž uh, americká armáda má nějakých 100 tisíc logistických vozidel, to, jo. Tedy, to je jako, OK, ty, ty to, ty to berou nějak až moc vážně, tady tyhle ty věci. Jo, takže tady, tady jde o to, že ty prachy tam jsou, ale když máte jenom jako prachy, jo, když prostě máte prachy v armádním rozpočtu, to není důležitý. Jako to, ty, kde jsou ty prachy, je ta otázka kdybychom my měli prostě prachy v armádním rozpočtu a nakoupili jednu letadlovou loď a všechno dali do letadlové lodi, no tak nemáme vůbec nic, či bránit prostě Českou republiku. Nemáme v podstatě vůbec nic praktického. To, to, že, prostě ty prachy do něčeho dáte, to neznamená, že to, má, že to má nějaký vliv na to, co se skutečně děje. A pak samozřejmě, pak samozřejmě jsou, tam, jsou tam věci, to, že, že Není, není ta samá cena, jako ta samá cena. Co tím musí říct, že, že my třeba musíme platit víc vojákům, než kolik platí Ruská federace vojákům. Jo, to znamená, že, že třeba náš voják je dvojnásobně tak drahej, než voják Ruský Federace, takže zase je to trochu levnější a tak, a to samý platí pro Ukrajinu a tak dále. Jo. Takže ono to, ono to jde na všechny směry tady tohleto, takže se s těma, s těma pracha musí počítat. Ale jenom prostě, když si to jako člověk skutečně, skutečně dá, tak jako je, je důležitý je důležité si fakt uvědomit, že Ruská armáda nebyla budovaná na tenhle ten typ operace. Oni prostě investovali úplně do jiného typu, uh, typu bojů. Prostě investovali prachy do toho, že budou bojovat proti spojeným státům a možná to by bylo mnohem úspěšnější než tohle. Prostě oni neinvestovali ty prachy do těch věcí, které momentálně chtějí s tu armádou dělat. Jo, takže ta armáda není to připravená je to to samé, jako my, kdybychom chtěli momentálně s naší armádou prostě nějakým způsobem držkovat na Čínu. Jo, prostě tady se plout a tak dále. My jsme neinvestovali prachy do této operace, to znamená, že nemáme vůbec nic, čím, bychom my jsme tu, tu, operaci mohli podpořit. Jako absolutně nic takového nemáme. To znamená, že se s tím nedá pracovat. A tohle je částečně problém jako té Ruské federace. Samozřejmě, ta armáda je stále velká, ty věci jsou stále velký, ty věci jsou stále důležitý a tak dále. Jo, to, to, neznamená, že je jako instavin, jo? tady tohle, a ta Ukrajina má to totálně v kapse. Tohle je samozřejmě furt jako velký oser, protože to je velká armáda, je to furt nějaká síla a tak dále. Ale rozhodně to není ta síla, která to měla být na to, aby útočila na tu zemi. Prostě my můžeme vytvořit armádu, nebo skoro každý může vytvořit armádu, která bude právě dobrá v dobývání nějakých zemí, ale to není to, co udělali oni s jejich armádou.